uvidíme, a to nevadí. Hlavně sledujte tuto pastu. Dnes máme na programu dělání smajlíku. Budeme k tomu potřebovat bílé víčko, 3 kusy, zelené víčko, 2 kusy a nakonec podvečera červené víčko, 1 jediný kus. Pojďme! Thank you.
zase Petr Rošík Racing, tak je. Už jsem trošku ponevlez tam, to je zbacha. Z sedmé části kanadské noci. Dnes budeme třeba papír, tušku a lesk dart. Pasejte se na nás. Obyčejný papír. Vezmeme si přepisku. Napíšeme hi. You. Víte, dlouho jsem přemýšlel, jestli má to cenu, když se v minulém díle probudil.
části kanadské noci. Dnešní noc je zasvěcená morským zážitkům. Jdeme na dovolenku, ne? Sluneční brýle jako vybavení a pár mušlí. Část a jdeme na dovolenku. Kanadská noc. Lovím části. Pítěci. Rychle, rychle. Desátého posledního dílu kanadské noci na oběti Petra a Rošíka Rysíka. Tento úkol bude velice náročný, protože budu muset odličit, že potřeba pozem kamezníky. Jdeme. Světlo komentovat nebudu.
vítám vás u posledního premiového dílu, kde bude zima, sníh a diskoteka. Ahoj, Peťa. Dobré ráno. Pijem. Tak se ale nepí, no. Nebude strany, vole. Pojď rychle, lebo to lidi vidí v tvojí stranu. Jako kolik šuplů? Stav Fernandu, pojď. Dávaj tam ještě slivku, pojď. Nepejte tam. Já tady mám ještě taky, no. Víš, kdy je hodin? Pol jedné. Hej, pol jedné je teprve. Půjdeme o pol jedné. A tak já myslím, že se prospal, jakože. Čáně, pičo. Dupé, zabiju. Zabiju! Jo, pičo, zjímaš toho, kurva? On tě nudí? Peťa tě nudí? Já tě nudím? No co ti směje? Hej, pičo, nebudeš mě jebat, kurva. No co ti směje? Jdeš samý, kurva? Já se ti směje. Tě zlomím nohu. Tě zlomím nohu, tak nějako. Co, kurva? Pičej. Čes, pičo, skutáčíš. Ty ho nebudeš počívat? Pojď tu na pracku do plné síly, vole. A to tak. Pojď. Není už tam. Hovno, je tam. Zabiju nohu. Zabiju ti nohu. Nohu ti zabiju. Pojď, konečně se dal do rytmu. Neser mě, kurva. Jo, pičo, neser mě, kurva. Pak za tolik, jo, pičo. Vyserte. Co to máte? Já ho zabijem. Pičo, můžeš už do prdele. Ne, nemůžu do prdele, protože na spastu na ksik, do piče. A tebe tady zabiju. Pičo, já...